Vítám vás u 8. dílu mýho let's play na hru Assassin's Creed, já jsem Jetfix a vítejte v Akre, což je teda město, kde už jsme byli a je tady další náš cíl. Slyšel jsem o tvých činech, Altaire. Zdá se, že upřímně toužíš potom, aby ses očistil. Dělám, co umím. A někdy ti to jde náramně dobře. Předpokládám, že tě sem přivádí práce. Ano. Mým cílem je William z Montferratu. Co víš o tom muži? Zatímco se král věnuje válčení, jmenoval Williama regentem. Lidem to připadá trochu zvláštní, zejména kvůli vztahům mezi Richardem a Williamovým synem Konrádem, ale Richard má jistě něco za lubem. Jak to? Richard a Konrád se ve většině věcí neshodnou. I když na veřejnosti to na sobě nedají znát, říká se, že jeden druhému nepřeje nic dobrého. A pak je tu ta záležitost se zajatými Saracény v Akr. Konrád se vrátil do Tyru, ale Richard donutil Williama, aby tu zůstal jako jeho host. Myslíš jako jeho rukojmí? Ať už to nazveš jakkoliv, Williamova přítomnost má zabránit Konrádovi v tom, aby něco podnikl. Politice jsem nikdy příliš nerozuměl. Ale jistě chápeš, že každá tvá akce utváří budoucnost této země. Svým způsobem si taky politik. A teď k věci, kde mám podle tebe začít své pátrání? V Richardově citadele na jeho západ odsud. Přesněji řečeno na tržišti přední. Tím směrem leží i katedrála svatého kříže. Je to populární místo a mělo by být plné upovídaných místních obyvatel. A nakonec můžeš zkusit i hranici soudní a čtvrti maltéských rytířů na západě. To by pro začátek mělo postačit. No dobrá, už tě nebudu dál rušit. Nerušil jsi. Fajn. Takže to by bylo. Máme nějaký ty, tamhle máme nějakou rozhlednu, tak se tam rovnou dostaneme. Ať nemusíme jít do mapy. Hop. Tohle týpek sama nemá problém, ale ty už, oni už začínají být silný docela. Poznáte podle změny ty, toho brnění bych řekl, teda aspoň trošku, ale prostě už to začíná být silnější. Ale můj badge by měl teď dávat větší poškození, jestli jsem pochopil dobře to vylepšení. Ahoj. Tak. Tamhle už je další rozhledna, takže se tam hned vypravíme. Templáři jsou hrozně agresivní na mě. A fakt úplně hrozně. Furt mi přijde divný, že nemáme furt zabíjení ze vzduchu, protože prostě já mám pocit, že to tady bylo. A jestli ne, tak jsem úplně... Je to divný, protože to je, pro mě je to úplně základ prostě celého Assassina, že... Můžu vůbec na tuhle tu věž, tady je docela konec. Že to tady přelezeš výborně. No jen si... Ale hovno, tady na to vylez, no. Synchronizuj si to. Jsme na samém okraji vzpomínky. Tak, tady máme první věci. Ach jo. Odejdi, člověče. Ty hajzle. On neumře. Umřel? Dobrý. Zloději. Já tě naučím krást. Qu'est-ce que tu veux? Pomoc! Víš, mejdi. No, schválně zkusíme, jak bude fungovat to odskakování, co mi na to. Tohle by nemělo být. Já nemůžu odskočit, tak? Nechtěj mě rozjistit. Dobrý. Krása.
Nikdy se ti nepovedou jít. Wir dir niemals vergeben! Ten odskok je pěkně na hovno, protože vy ho tím nezabijete, vy ho jenom uhnete a zaútočíte, což je na hovno. Promiňi, kámo. Tamhle, do svýho parťáka. Jediný, kdy se vyplatí ten... Přestaňte řvát. Jakých strašných skutků se ti muži chtěli dopustit. Je dobře, že ses objevil, cizinče. Jediný, kdy se vyplatí odskakovat, i když začnou dělat ty těžký útoky. Dozví. To je jediný, kdy se to fakt vyplatí hodně. Hajzlové. Tak, my máme kapsářství, takže si tam zaběhneme. Stráže, on někoho zabil a já to viděl. Muž je vrah. Právě ho zabil. Stráže, sem! Právě někoho zabil. Tohle nemůžeš dělat. Dobrý. Dobrý. To je takový sráč, ty vole. Můžeš ho chytit? Ne! Ne! Myslíš, že se mi ztratíš? Já spíš jsem zjadal... on se fakt se skučil. Ne, Sadovi! Nemůžeš to říkat větší. Co je to smysl? Ne, ušetři! Ušetři! Ne! Neexistuje! Budeš smažit pekle! Stráže! Někdo pro pomoc! Tohle není dobré. Buzny. Bože, to mám okrást. Ne, to jsem nechtěl. Co je nahoru? Někdo by ho měl zastavit, než si něco udělá. Já si nic neudělám, ženštino, nech to. Furt mě zajímá, koho to mám okrást, ale to se zjistí brzo. Ještě o kousek, tak. Další rozhledna, to je krásně, nám to utíká. Zatím bohužel jsme nezískali žádný info, ale to je jedno. Tyhle, já nevím, koho mám pokrást. Cože? Dobrotivý bože, zabiják! Pomoc, chce mě zabít! Ale no tak! Je s tebou... Blázni, jděte mi z cestu! Pohličuj, lipy, jdiš se něj! Já tě dostanu. Nemohl se dostat, co to dělá jako? Pohyb! Uf. Pohyb! Takže nám chytě ho! Chytě no. Ho! Výborně. Cesty! Co je to? Něco si udělal. Držte se ho, nenechte ho vůbec! Nasrat. To je tak zabít. Stráže! Takže nám tu někde běhá vrah. Höre den Thron Gottes! Bitte Thron! To war ein Diener Gottes! Komm zurück! Bin der Rache Gottes! Ich des Teufels! Er war ein Diener Gottes! Bin der Rache Gottes! Die Wolle! Die Wolle!
Ty jo, třeba mi nakopali ty vole, ale musel jsem se snažit. No nevadí. To můžeš chodit sem a tam jak chceš? Myslel jsem, že pevnost je zavřená. Ano, jenže William chce dokončit opravy co nejdříve. Máme štěstí. To je perfektní krytí. Velice šikovné. Dokončil jsem svoji zprávu a mohu ji předat. Mm-hmm. Konečně jdou jednou věci tak, jak potřebujeme. A nenáhodně. No, Bible říká, přičiň se a bude ti pomoženo. No, to není tak docela pravda. To jsou Ezopovy bajky. Bible ve skutečnosti říká pravý opak. Řada pasáží popisuje, jak někdo trpělivě a s vírou čeká na to, až se Bůh rozhodne, zda mu pomůže. No, já myslím, že jsme čekali už dost dlouho. Hádat se nebudu. No dobrá, tak já půjdu. No, a kam půjdeš? Zatraceně. Kde je ten neznaboh, který za to všechno může? Co kdyby ses otočil a šel pryč? Že? Díky. Tak, to by bylo. Hledáme další. Tady je rozhledna, takže vylezeme nahoru a jdeme hledat. Nebylo by ironií, kdyby si něco udělal? Ne, to by nebylo ironií, to by bylo pěkně smutný. Ale stává se to, víš co. Nebo to je až tamhle na té citadele, nebo katedrále, nebo co to je. Jsme ke svým nepřátelům příliš vstříc. Co je s ním? V jedné ruce třímáme zbraň, ve druhé ratolest míru. Jaké dobro jen může vzejít z toho, to že ani král se sám nedokáže pořádně rozhodnout, ale William ví. No tak, vylez. Jsme ke svým nepřátelům příliš vstřícní. V jedné ruce třímáme zbraň, ve druhé ratolest míru. Dobrý. Jaké dobro jen může vzejít z toho, že ani král se sám nedokáže pořádně rozhodnout, ale William ví. Kéž bys jen naslouchal. Ok, tady to je jasně udělaný pro vás, abyste mohli vylézt, ale co dál? Tady tudy těžko bych řekl. Ne, ne. Jsme ke svým nepřátelům příliš vstřícní. Ne. Přijímáme zbraň, ve druhé ratolest míru. Jaké dobro jen může vzejít z toho, že ani král se sám nedokáže pořádně rozhodnout, ale... No, a teď... Nic. Jsme z toho prozatím měli. Musíme se nějak dostat nahoru. Král Richard nám slíbil nový život, nedotčenou zemi a nové zícky, ale místo toho jsme... A tady by to mohlo jít, jo. A co my jsme z toho prozatím měli? Hroby, vdovy a sirotky. Král Richard nám slíbil nový život. No tak, les. Odejdi. Tady nemáš co dělat. Odejdi. Já tě zabiju. O, hlavně slez dolů. Jdi pryč, človíčku, než tě budu muset vyhodit. Tak dost. Bastarde. Au. Pa pa. Oni rádi lítaj. Paráda. Jsem se tam ještě vejš, tohle... Já nevím, jestli tohle není ta nejvyšší budova v celé Assassinově jedničce. Je to dost možný. Je to hodně možný. Ty vole. To bude pát, až poletíme. No. Jo, já myslím, že to tak bude. To je asi, to bude podle mě ta nejvyšší budova. A teď se máme spadnout. Teď zase. Wow.
Já chci vlast nahoru. A já tam podle mě nemůžu kvůli tomu kříži. Jo. Dobrý. No, já nevím, možná to není nejvyšší budova, ale je hodně vysoká. Tak, to bychom měli. Tamhle někoho máme zmlátit, dobře. Teď kde je teda... tamhle. Jej. Hlavu vzhůru, přátelé! Nenechte se vehnat do záhuby, rozmary a vrtochy nerozhodného krále! Musíme se spolehnout na muže pevného ve svých názorech. Na muže, jako je William z Montferratu. Mhm. Tak šup šup. Vyhnali jsme je z Akr a z okolní země. Nyní ustupují na jih a žadoní, aby je Saladin zachránil. Ale on neuspěje. Nikdo nemůže čelit síle armády krále Richarda. Těší se přízní boží, je jen otázkou času, bratři, než budou tyto země. Höre den Sohn Gottes! To je hajzo. Díky bohu, zachránil jsi mě, o tom se dozví celé město. Okay. Tak, my se dojdeme asi znova za tím týpkem, co ho máme zmlátit. Co je to? Někde se protože ho zmlátíme hned za rohem. Nebudu čekat, až dojde sem. Jsme z toho prozatím měli. Hroby, vdovy a sirotky. Kam asi jde? Král Richard nám slíbil nový život. Nedotčenou zemi a nové zítřky. Ale místo toho jsme potkali jen smrt. Hlavu vzhůru, přátelé. Nenechte se vehnat do záhuby, rozmary a vrtochy nerozhodného krále. Musíme se spolehnout na muže pevného ve svých názorech. Na muže, jako je William z Montferratu. Velká hřiště, dobře. Tebe zabiju i se zavřenýma očima. Tohle je příliš snadnou. Cože? Hajzlové, já vám dám. Tebe se mám jako bát. Přijde k úhoně. Buzny. Stop, to stačí. To stačí. Já si myslím. Co chceš? Zlato? Pár zlaťáků u sebe mám. Vezmi si je. Vezmi si je a jdi. Nepotřebuji zlato, ale informace. Já nic nevím. Znáš Williama. Pověz mi, jak se k němu dostanu. To je nemožné, je s králem. A kdy král odejde? Dnes. Ale to ti nepomůže. Určitě se pohádají. A William pak půjde kázat svým vojákům. Vždycky to tak je. Richard peskuje Williama. William peskuje své muže. Ani tě neuvidí. Už jsem to říkal. Já potřebuji vidět William a neřekl jsem, že on potřebuje vidět mě. V tom případě jsme spolu hotovi. Obávám se, že ještě ne. Ještě od tebe potřebuji jednu věc. Jakou? Tvůj život.
Ale proč? Tohle nechápu přílišně. Takže co teď teda? Nic? Nemáme tady další úkol? Ne, takže půjdeme sem na tuhle rozhlednu třeba. Být na tvém místě. Morna je holit. Přišli jsme v míru. Ale nejdřív. Pomůže mi někdo. Nous sommes les envoyés de Dieu. Ti muži mají v srdci zlo. Nech toho, prosím. Ublížuješ mi. Lejak. To nám zjistí. Nezemřeš. Tohle by nemělo být příliš těžké. To by mají. Easy. Díky. Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Co furt máte s těmi synama? Ach jo. Někde se tu potuluje vrah. Takový pozdní trošku výkřik. Díky. To jsou asi nejspíš ty jeho synové. Tak řeká, nevím. No nicméně, musíme se dostat nějak nahoru. Scheint mir, als sei er auf der Flucht. Stůjte pevně, nevzdávejte se. Bez naší pomoci nemůže Richard se svými muži osvobodit svatou zemi. Ale nejsem, já tady rozhodně nejsem. Ne. Stop, dál nesmí. Št. Ne, že mě se hodí s kamenem, ale je to jasný. Nemáš tu co dělat. OK. Kde pak máme naši rozhlednu tady. Bomba. A nic jsme si nenašli, takže najdeme něco dalšího. Já nevím, jestli dál jsem, asi jo. Čím méně lidí žiju, tím líp. Tak. Mapa aktualizovaná, ale nic nám nenašli v podstatě, když jsme tak u toho. Takže, jo, se tuhle rozhlednu jsem chtěl. Promiň, kámo. Hele, prostě jdi pryč. Vzdálili jsme se od Boha. A proto nás trestá. Posílá hordy nevěřících, které se shromažďují. Proč by to někdo dělal? Čas ještě máme na prozkoumávání města. No, tam skočíš, no tak. Ale tak jsi šupnej. A já vám říkám, kajte se, poklekněte před ním a vyznejte své hříchy. On vám odpustí, tak to on činí vás. A my musíme prosit o milosrdenství. Jak budou očištěné naše srdce a naše mysli a zvítězíme. Tak doufám, že už se odhalíme nějaký sběr informací zase. Ještě furt bychom to teoreticky mohli stihnout. Wow, něco s lučišníkem, what? Pracujte na svých polích. Aha. Ošetřujte zraně. Mír a pokoj s tebou, bratře, i když mě se nic z toho nedostává. Asi si za to můžu sám. Byl jsem příliš neopatrný a William na mě poslal lučišníky. Měl bych se o ně postarat sám, ale upřímně nesvedu to. Nemohl bys je najít a zničit? Mohl bych se ti hodit, pokud budeš souhlasit. A jistě. Ale nesměj tě přitom spatřit. Už zase? To jeho ruka povede naše báličníky k vítězství. To do toho mu nedělej. Rozumíš? Má horší zavření jako Rekal. Buďte silní. Stůjte pevně. Naštěstí to není na čas. Bez naší pomoci. Ty blázne. Viděl jsi někoho se tak chovat? Já ne. Osvobodit svatou zemi. Musíme jim zabijte ho, zabijte toho zabijáka. Vrať se zpátky. Dobrý, tady, tak jsem selhal. Zbavilče.
Tady! Tady jsem slyšel! Ok, to jsem posadal asi, jo. Nechtěj mě rozesmát. Tohle musí někdo. Nechtěj mě rozesmát. Neměl jsem se, ono tě nebude příliš, ob nemůžeš vítězit. Tohle by nemělo být příliš těžké. Tohle je někoho zabil konečně? Ne, on ho stejně nezabil. Konečně. Ahoj. Promiň. Stráže, je to vrah! Zaraňte. To je špatné znamení. Lučišníci jsou stále naživu, Altaire. Vrať se, až nebudou. Co pak je to? Jdeme na to. Tentokrát už to zvládneme, doufám. Krve prolití. Zatracení. Kde je ten neznaboh, který za to všechno může? Kdo to udělal? Dobrý. Kde pak? To je tamhle ten? Ten na mě ale vidí. Jsi na správném místě, není? Už nevidí. Je to zabiják! Ty vole, to si děláte prdel! Nemůžeš utíkat věčně! Tyhle, na tohle si nikdy nemohl přijít, ty kurvo, vole. Skurvená. Luzerante. Jaj! Takže znova. Víte co? Já ho příště sejmu normálně kudlou a mrdám to. Že tohle fakt není možný. Ale ne. Ale ne. No, to nevadí. Mohl by si zdát, tak ještě jednou, do třetice všeho dobrýho. Šířit slovo našeho pána, ale oni neposlechli. Jídlo, mám strašný hlad, pár mincí, prosím tě. Ti muži mají v srdci slovo. Proč mě koukáš? A tak požehnaný Richard, král a zakránce, nyní stojí proti ním prostě? A odvrací je z jejich prokletých cest. Zarocení jsme vyhnali jsme je z Akr a tak. Dobrý. Zabiják! Ne. Ty ve to si děláte ale asi prděl, ne? Teď mě nemohl vidět přes ten sloup. Do hajzlu. Ach jo. Pár mincí, chci jen pár peníz. Nemějte strach. Strach a pochyby jsou zbraní našich nepřátel. Neposlouchejte jejich lži. Jsou to jedovatá slova zasevající sémě pochyb. Budete-li se cítit pokoušeni, jděte a modlete se. Boha se ptejte. Je-li vaše srdce čisté, jistě vám odpoví. Se nechci schovávat. Proč by to někdo dělal? Nemějte strach. Strach a pochyby jsou zbraní našich nepřátel. Neposlouchejte jejich lži. Jsou to jedovatá slova zasevající sémě pochyb. Pane, prosím, jen pár peněz. Budete-li se cítit pokoušení, jděte a modlete se. Boha se ptejte.
Takže to vyřešíme jednoduše, abychom se s tím nemuseli srát. Zabiják! Odvrátili jsme se od Boha. To nebylo asi moc nápadný. Tak teď jsem to posral. Zastav! OK, druhý. Krása. Tak. Paráda, máme to hotový. Řešili jsme to jednoduše líkama. Protože jsou dementi a vědí o mě ještě, když mi tam přijdu, když se chovám nenápadně. Prosím pane, nemáš nějaké peníze? Děkuju ti, Altaire. Opět se mohu potulovat po městě. Za svou pomoc si vezmi tuto mapu. Ukazuje, kde rozestavil William své další lučišníky. To se ti bude hodit, až se dostaneš do pevnosti. No, tak zase až tak se mi to hodit nebude, ale dobře. Máme podle všeho dost informací. Takže tady já to ukončím. Příště se podíváme na tamhle tu vlaječku, pak na ústředí a půjdeme zabít. Takže jo, díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení. Nebo se může. Oh, ne, to je tohle. No, takže každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám se moc děkuju. Možná, že se příště ani nepodíváme na tu vlaječku, uvidíme, budeme na ústředí podle toho, podle nálady. Takže díky, mějte se a čau.